Hudba White Lines, české scény a Support Lesbians, 14 hodin 18 minut, ladíte Evropu 2. Já bych vás rád seznámil se jménem, které věřím už trošku znáte a v následujících měsících a i letech se s ním určitě budete seznamovat víc a víc. Zpěvačka Karin N, jedná se o slovenskou mladou zpěvačku, která má velice osobitý styl, řeší hodně aktuální témata a je obklopená velice zkušeným týmem, který třeba dělal produkci pro Green Day, Rolling Stones a tak podobně. A já musím říct, že jsem měl i možnost si v klipu této slovenské zpěvačky zahrát. Ten klip se jmenoval Baby Boy. Pokud nevládnete angličtinu, tak chci říct, že Baby Boy se je v překladu drsňák. No a kdybyste chtěli tuhletu zpěvačku podpořit, tak máte možnost, protože se českému publiku poprvé představí už 8. prosince v pražském klubu Futurum Music Bar, kde zazní i třeba její nový song Where Friends, right? No a podotýkám, že veškerý výtěžek koncertu bude darován organizaci Amnesty International Česká republika na boj za lidská práva a především na podporu práv žen a menšin, do které se Karin dlouhodobě zapojuje. Já doporučuji se podívat i na některý z klipů, protože mají super vysokou kvalitu a ještě jednou opakuju, 8.12. Karin N. v Praze ve Futuru. Nejlepší ráno v českém éteru. V ranní show Evropy 2 jste slyšeli. Měli jste někdy takový ten nápad za život, ale realizovaný, že prostě vypijete nějaké obrovské množství alkoholu na ex. Ano, měl jsem. Aby se právě to jako vyzkoušelo. Tak já jsem byl na narozeninách mýho kamaráda a dostal lahev a on to jako dával, otevřel to a kolovalo to a já se teď jako cucnul, že jsem nešel a on, no Kubo, to mě se teď jako neurazíš. A já jsem řekl v hlavě, já jsem řekl, v hlavě. Hergot, já ho nechci urazit přes ten můj kamarád, no. Tak jsem to jako otočil a pil jsem to. A pil, já si... No, a ono to normálně bylo jako čaj, ale ono to nebylo vůbec silný. Cože? Ale? A pak jsem si řekl... A kolik jsi to vypil teda? Počkej, já jsem si řekl v té hlavě, něco jim nechám přece. Dal jsem to dolů a bylo tam třeba z té hlavice jako čtvrtina. Takže třeba půl litru si vypil. Třeba půl litru. No a? Ale na ex. Já mám úplně stejný zážitek. Já byl s klukama na plese, mě mohlo být třeba 19-20. Jo, no akorát, jakoby rozdíl je v tom, že ty jsi to udělal, když ti bylo kolik? 19. Já ho jako 45. A co bude v ranní show zítra? Zítřejší ranní show se dozvíte, jací jsou dva kandidáti ve finále na prezidenta ranní show. Zítra mezi 6. a 9. si vyslechnete jejich volební debatu. Chcete nové auto a v tomto roce za něj neplatit? Tak přesně to pro vás máme v Ačkách. Kupte si auto ještě dnes, odložte si splátky a začněte splácet až příští rok. Navíc s akontací o 0% a se nejvýhodnějším úrokem na trhu. Vyberte si až z 12 000 aut. Více na aaauto.cz. Black Friday v online shop CZ. Mega úspěšnou akci Black Friday jsme prodloužili. Top slevy tento týden v online shop CZ. www.onlineshop.cz. Drogérie Teta má bomba ceny každý den. Vybíráme Ariel Plus, prášek 53 dávek nebo kapsle 41 dávek s 60% slevou za 199,90. Zakoupíte v prodejnách nebo na tetadrogerie.cz. Ta happy foto, happy foto, happy foto, to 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 to. Když fotokalendář, tak happy foto. Když fotokalendář, tak happy foto. Jo, a nezapomeňte na fotokalendář od Happy Foto. Nejhezčí vánoční dárek. www.happyfoto.cz. Přepněte o Vánocích na zábavu s Vodafone digitální televizí. Nyní od nás dostanete na 3 měsíce zdarma a spolu s ní i nejbohatší nabídku HD programů pro celou rodinu, speciální sekci pro děti a více než 2000 filmů a seriálů v naší videotéce. Tak neváhejte a podívejte se na vodafone.cz/Vánoce nebo si přijďte pro Vodafone TV do naší nejbližší prodejny. Přejeme vám krásné a zábavné Vánoce. Vodafone. Nový Citan od Mercedes-Benz. Perfektní parťák pro malý i velký podnik. Jen pro vás i pro celou rodinu. Prostě větší, než se zdá. Přesvědčte se sami na menu Mercedes.cz. My bychom se pro vás na Evropě 2 prostě rozdali. A nikdy vás neopijíme rohlíkem. Ani teď, když hrajeme s Rohlík.cz. Každý odpoledne jsou ve hře parádní výhry, který snížej inflaci vašeho domácího rozpočtu. 5 litrů na nákup, dárkový koše, prémiová členství, napěchuj si špajs s Rohlík.cz. Každý den u dvou rohlíků v odpolední show na Evropě 2.
Na co ještě čekáte? Zimní dobrodružství už klepou na dveře. Poslouchejte odpolední vysílání Evropy 2 a vyhrajte s Intersportem poukázky za 5000 na nákup oblečení, bot nebo výbavy na zimu. Máme vše, co potřebujete. www.intersport.cz. Chceš se setkat s hollywoodskými herci? Jsi fanoušek Marvelu, DC, Star Treku, Harryho Pottera nebo Zaklínače? Máš rád hraní videoher a deskovek? Miluješ filmové kostýmy a cosplay? Tak to nesmíš chybět na největším festivalu popkultury. Comic Con Prague. 18. až 20. února O2 Univerzum Praha. Právě teď můžeš koupit vstupenky na Comic Con Prague za zvýhodněnou cenu. Neváhej, čas se krátí. Nabídka platí jen do konce listopadu. Jsi jako vločka sněhová, co oknem dovnitř dopadá. To je krásné vyznání, Radku. To je láska sdílená příběhem. Já, prasátko Piggy a Radek Banga, jsme společně připravili vánoční soutěž pro všechny, co mají rádi své maminky a chtějí jim poděkovat za jejich lásku a péči. Vyznej lásku tím nejoriginálnějším způsobem. Pošli nám své vyznání a vyhraj krásný vánoční dárek nejen pro maminku, ale také pro sebe. Vánoční láska sdílená příběhem. Více na Peggy.cz. Zpátky k muzice. You're just like my favorite song going round, round my head.